Si fa con dei mondi variati comunicativi. Prossimi, si vede che è assolutamente. Dobrý den, dámy a pánové. Vítáme vás tady v krásných prostorách Kongresového centra, ale nejen vás, milí studenti, ale i vaše rodiče, prarodiče, tety, strýce, milenky, přítelkyně současné, či prvně budoucí, ty současné budou pravděpodobně i někde minulé. Dobrý den, tohle je Vojta Johaník. Ano, to je Pavel. No, a z nás pak to trošku odlehčíme, když vidí, jo, děkuji, můžete dneska. Tak u vás těch legračních oblečcích ani nemluvím, koukáte. Prosím vás, Páťa, tebe taky, když vidí, prosím tě, povol si to trošku, ale fakt, musíme to trošku odlehčit, jo? Buďte, tohle jasně taky, bez tak to máte většina z vás na sobě po druhé roce, nebo to, no, to sundejte, jo? Trošku rozvímejte horní polovinu těla, zrytíváte, jo, Maruška mi tady absolvuje, a co, to je radost, ne? Usmějte se takhle, zvednout koutky, tak a dneska to tady bude veselé, protože my jsme tady z důvodu radosti, protože jste tady jenom vy, co jste to dali, že? No a protože jsme prošli náročným konkurzem na tyto prestižní role moderátorů tady této nádherné akce. Dokonce jsme museli porazit tisíce jiných zájemců a vybrali si nás a dva, protože jsme byli nejlepší. No takhle vybrali si nás, no. Měli jsme v pracovitém, poctivém Zlíně, že jo, tady na Univerzitě Tomáše Bati, pracovité, poctivé, fakulta multimediálních komunikací. A já jsem bakaláře dal až na podruhé, magistra nemám vůbec. Já třeba nemám vysokou školu vůbec. Heč. A mě by zajímalo teda, co v tom případě děláme my tady, mezi lidmi, jejich tituly se nevědou ani do jedné SMSky. Mezi lidmi, kteří své tituly poctivě vydobili. Jo, že ať tady ti úspěšní, ti, kteří to dali, ať vidí tady nás, ty chudáky, a ať jsme jim trošku takovým odstrašujícím příkladem, možná. Co? Jako víš, že se tak budou dělat něco jako strašného. Víš, na ně, jako do budoucna nepoleví, protože tohle není ještě konec, že je to naopak začátek. Já jsem si od děkana tady vyptal speciální seznam, jo, oboru, které se obzvláště bojí, jo, za což mu teda děkan. Takže, jo, jsou to výtvarná umění, obor multimedia a design. Ti se bojí, strašlivě se bojí. Ateliér, design obuvi, design oděvu, design sklony, furt designovou, jsou úplně vydesignovaní. Prostorová tvorba, průmyslový design, digitální design, 3D design, takhle si vklepou ty ručičky, takhle. Grafický design, reklamní fotografie nebo obor klasický pohoda na tvorba, ti se bojí nejvíc, jim se tak chcete ruka, pak to pokladem za umění, tak když to malují ty ukazeče. Oni jsou vystresovaní z té své práce, to si vydávat všechny ty obrázky, co tvoří, že vypadá nebo co je. Vojti, říkali jsme si stručnost, údernost. A počkej, to už je jako 7 minut. Ne, ještě zbývá 4, no, tak to je docela dost. 3, že to asi radši popojedem, co? Protože začíná filmový týdeník. Hned na garmi se říká, že šaty dělají člověka. Na upraveného pioníra v košili je hned příjemnější pohled, než na hospodského povaleče v riflové bundě. To také moc dobře ví studentka oděvního designu, soudružka Teresa Otálíková. Její kolekce byla uvedena nejprve v Národním muzeu v Praze a poté v Mece socialistické módy v Moskvě. Především běžní Moskvané byly modely ohromeny. To naši proslulí skláři zase jednou prokázali, že jsou o krok napřed a na společné výstavě v galerii Lomel vyrazili belgickým kapitalistům dech. Se stejným nadšením se setkali také v litevské Rize. Jen tak dál, soudruzi. Podle bod poznáš člověka, řekl prý před svou smrtí Leonid Brežněv. Moudrá slova soudruha tajemníka si zapamatovali i studenti oboru design obuvi. Ti reprezentovali obuvnickou tradici Gottwaldova na dalekém arabském poloostrově. V Dubaji a Doze se domorodci Votám velice divili. Kapitalismus se vroutí,
Důkazem toho je i fakt, že k nám na kole emigroval i věhlasný nizozemský profesor Korp Pontje, který nyní učí na naší škole v ateliéru prostorového designu. Samo sebou, když prezentace studentů v japonském Tokiu vzbudila velký ohlas a my získali hlavní cenu pro zahraniční univerzitu. Tím však úspěchy našich bystrých hlaviček nekončí. Bronislav Leite získá cenu profesora Jindřicha Halabala, cenu časopisu Architekt a národní cenu za studentský design. Michal Marko se zmocnil prvního místa v soutěži Swedish Innovation Prize a Jan Škola si zase odnesl Red Dot Design Award. Ve stejné soutěži se celá naše škola umístila jako 11. nejúspěšnější. Aby ne, vždyť Rudá nám přeci nosí štěstí. Není pokrokovějšího umění než toho filmového. Proto pracovníci ateliéru audiovizuální tvorba využili příležitosti vyvést revoluční myšlenky do ciziny a na veletrhu krátkého filmu ve francouzském Clermont-Ferrand předvedli ukázky prací našich studentů. Pozadu nezůstávají ani jejich kolegové z animace. Film Jedlící brambor Martina Koukala, zobrazující každodenní útrapy dělnické třídy, si vysloužil ovace na mnoha mezinárodních festivalech, mimo jiné v Řecku, Finsku či Nizozemí. Důkaz, že naše filmy nastavují zrcadla tak nemilosrdná, že ani západ už nemůže zavírat oči. To ateliér grafického designu, který je nejstarším na naší fakultě, minulý rok oslavil 20. výročí. A není náhoda, že na oslavu významného jubilea se těchto pár chytrých hlav sešlo v Polské lidové republice. S výstavou 50 filmových plakátů studenti doslova dobili Krakov. Kolik pak znáte indonéských pohádek? Že žádnou? No to se teď může změnit. Soudruzi z reklamní fotografie započali družbu z Binus University v Jakartě a společně vytvářejí fotografie inspirované národními pohádkami. Další příležitost podělit se o naši bohatou kulturu. O její rozvoj se svým dílem zasluhuje i údernice Vendula Knopová, která byla nominována v kategorii nejlepší fotograf roku v soutěži Czech Grand Design. Vendulo, děkuje. Ah, Milan! Ale ne, Milan v Itálii. Na tamní přehlídce designu se představili studenti hned několika oborů naší fakulty. Celý tým byl veden českým architektem působícím ve Vídni, Michaelem Vašku. Ten s univerzitou spolupracuje již po několikáté a jistě ne naposled. Jen tak dál, vždyť kapitalisté se od nás mají ještě hodně co učit. Už jste si všimli té nové budovy v areálu Svit? Tak to je centrum kreativních průmyslů. A o cože se vlastně jedná? No přeci o podnikatelský inkubátor pro studenty a absolventy naší fakulty. V bezpečí zde mohou najít správné kontakty a nastartovat úspěšný biznis. Prostě kapitalismus s lidskou tváří. Už se nám stihlo urodit prvních 5 startupů. Tak neváhejte a přidejte se. Komunikací Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně.
Srdečně vítám magnificenci prorektora Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně, magistra Pavla Krutila. Spektáveris, děkanku Fakulty multimediálních komunikací, docentku magistru umění Janu Jarníkovou R.D. Honorabiles, proděkana magistra Richarda Vodičku, proděkanku inženýrku Martinu Jiříkovou PhD, předsedu akademického senátu magistra Josefa Kocourka PhD, tajemnici fakulty inženýrku Alenu Fandliovou. Mé jméno je magistra Sylvie Stanická, PhD a jsem proděkanka pro pedagogickou činnost. Tímto zahajuji promoci absolventů Fakulty multimediálních komunikací. Magnificence, pane prorektore, absolventi, kteří se dostavili k dnešní promoci, řádně ukončili bakalářský studijní program na Fakultě multimediálních komunikací a vyhověli všem zákonným podmínkám pro dosažení vysokoškolského titulu bakalář umění. Žádám vás, vaše magnificence, pane prorektore, o souhlas provedení promoce absolventů. S potěšením jsem vyslechl zprávu o tom, že shromáždění absolventi úspěšně ukončili bakalářský studijní program na Fakultě multimediálních komunikací. Je pro mě velkou ctí a radostí, že ve své akademické funkci mohu jménem Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně dát svolení k tomu, aby přítomným absolventům byl udělen titul bakalář umění se všemi právy a povinnostmi, které jsou s ním podle platných zákonů spojeny. Žádám vás, honorábilis, paní promotorko, abyste zahájila složení předepsaného slibu absolventům a aby jim byly předány diplomy. Děkuji. Prosím zástupce absolventů bakalářských studijních programů o přečtení absolventského slibu a vás přítomné, abyste povstali. Cena za všechny slibuji, že při své činnosti budu využívat znalostí získaných bakalářského studiu na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně k vytváření děl vysoké estetické, technické, ekonomické a etické úrovni. Slibuji, že svým jednáním budu šířit dobré jméno akademického společenství, kde jsem bakalářský titul získala a které mi jen věnuje. Pověření jeho magnificence, rektora Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně, já promotorka oznamuji podle zákona o vysokých školách číslo 111/98 sbírky, že je vám, absolventi bakalářského studijního programu výtvarná umění, oboru multimedia a design, a vám, absolventi bakalářského studijního programu teorie a praxe audiovizuální tvorby, oboru animovaná tvorba, oboru audiovizuální tvorba a oboru produkce, přiznám titul bakalář umění. Přiznání tohoto titulu vás opravňuje používat při svým jménem zkratku BCA. Jako doklad o absolvování bakalářského studijního programu na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně a jako důkaz přiznání titulu bakalář umění vám bude předán diplom. Nyní vás, vážení absolventi, představím. Vy přestoupíte před jeho magnificenci a položením ruky na insignii a hlasitým slovem slibuji potvrdíte svůj slib. Poté předostáte diplom. Sabina Stefínková, narozená 31. května 1994 ve Zlíně. Radka Filipská, narozená 22. listopadu 1993 v Třebíči. Lucie Jarnová, narozená 16. dubna 1993 v Praze. Anna Jelínková, narozená 8. srpna 1994 v Brně. Daniel Pivka, narozený 19. března 1993.
Jiří Vyvalovský. Radek Luboš, narozen 6. dubna 1993 v Hranicích. Veronika Kuncová, narozená 15. září 1992 v Brně. Veronika Machátová, narozená 14. října 1993 v Třebíči. Tomáš Martinec, narozen 21. března 1988 v Hodoníně. Miroslav Materna, narozen 3. listopadu 1992 v Jihlavě. Mária Maťovská, narozená 15. února 1995 v Bratislavě. Martin Ivona Bělek, narozen 16. června 1994 v Banské Bystrici. Juraj Vondruš, narozen 4. ledna 1992 v Bratislavě. Tomáš Pecol, narozen 1. července 1992 ve Vlínku Místku. Tomáš Pořízek, narozen 1. února 1990 v Olomouci. Josef Šenkýř, narozen 19. června 1990 v Českém Krumlově. Ondřej Šmejkal, narozen 11. října 1993 v Praze. Veronika Zacharová, narozena 23. března 1992. Ráda představila absolventky, které obdrží cenu děkanky Fakulty multimediálních komunikací. Bakalářka umění Radka Filipská obdrží cenu děkanky za mimořádně originální zpracování a výborné obhájení bakalářské práce, zejména její teoretické části s názvem Stanislav Milota a výrazové prostředky ve filmu Spalovač mrtvou. Obdrží cenu děkanky za mimořádně originální zpracování a výborné obhájení bakalářské práce na téma pop-up kniha a beseda, která převyšuje svým rozsahem a kvalitou zpracování požadavky kladené zejména na praktickou část. Nastal čas tento okamžik oslavit a rozloučit se.
S mnohými z vás se dnes loučíme skutečně, někteří z vás budou pokračovat ve studiu v navazujícím magisterském studiu. Ať je vaše další cesta jakákoliv, doufám, že jste zvolili dobře a přeji vám, aby se vám na ní dařilo. Dovolte mi při této příležitosti, aniž bych se snad snažil poučovat, podělit se s vámi o několik věcí, které osobně v životě považuji za důležité. Nemějte výčitky, pokud dosud nevíte, co chcete v životě dělat. Většina lidí se na to marně snaží přijít celý život a vy máte ještě spoustu času na to, abyste na to přišli. Nikdy není pozdě, buďte připraveni, že vaše plány nemusí jít na poprvé, často ani na podruhé. Važte si svých nejbližších, což dvojnásobně platí o vašich rodičích. Nikdo jiný vás nezná lépe než oni. Nemusíte možná souhlasit se všemi jejich názory a činy, ale ve většině případů jste to nejlepší, co se jim v životě podařilo a podrží vás i ve chvílích, kdy budete mít pocit, že už vás všichni ostatní opustili. Ti šťastnější z vás najdou v životě přátele. Skutečné přátele spočítáte na prstech jedné ruky a poznáte je podle toho, že k vám budou vždycky upřímní a to i ve chvílích, kdy vám budou muset říkat nepříjemné věci. Kdykoliv to bude možné, cestujte. Čím více nás bude cestovat, tím méně nás bude okolní svět vnímat jako jakýsi podivný národ, mluvící ostatním nesrozumitelným jazykem, žijící uprostřed Evropy v kotlině obklopené horami, jehož členové jsou přesvědčeni o tom, že starosti ostatních obyvatel starého kontinentu, natožpak ostatního světa, se jich netýkají. A nikdy se nepřestanete učit. Pocitu, že jste se naučili něco nového, se vyrovná jen málo co. Kromě toho to budete potřebovat. Pokud budete mít štěstí, půjdete do důchodu už za 50 let. Opravdu si myslíte, že celých těch 50 let budete dělat jen to, co jste právě vystudovali? A kromě toho, nevzdělanost je matkou malosti, nenávisti, xenofobie a rasismu. Pokud máte odvahu přivést na svět potomky, to už asi hodně předbíhám, což je mimochodem to úplně nejzásadnější rozhodnutí, které v životě budete muset učinit, a to prostě proto, že se jako jediné nedá vzít zpět, naučte své budoucí děti obyčejné lidské slušnosti. To ostatní už pak zvládnou i bez vás. Neskrývejte před nimi své slabosti. Vaše děti nebudou očekávat, že jste nějací super lidé a kromě toho z nich tak jen vychováte pokrytce. Snažte se být i občany. Budoucnost naší země a Evropy je především ve vašich rukou. Možná žijeme ve složité době, ale mám pocit, že si jen málo uvědomujeme, jak dobře se vlastně máme. Nedovolte, abychom o to vlastní lhostejností přišli. Nedávné události jasně ukázaly, že nestačí pouze protestovat na sociálních sítích. Žijeme v zastupitelské demokracii a je třeba se podle toho chovat. Dělejte něco pro ty, kteří z nejrůznějších důvodů, ať ekonomických či zdravotních, neměli v životě to štěstí dosáhnout toho, čeho jste právě dosáhli vy. Kromě dobrého pocitu s pomocí jiným, vám to dá i konkurenční výhodu. Většinu vašich budoucích zaměstnavatelů zajímá vaše ochota a schopnost pomáhat ostatním víc než to, co jste vystudovali a kolik jste toho dosud dokázali v profesním životě. Mějte rádi své tělo. Udělejte pro něj něco každý den. Fungující tělesná schránka je jednou z nezbytných podmínek vaší nezávislosti a plnit si sny ve chvíli, kdy nedokážete ani vstát z postele, je o hodně těžší. Pokud se vám vaše tělo nelíbí, zkuste se s tím, co nejrychleji smířit. Jiné v dohledné době nedostanete. Pravděpodobnost, že budete celý život neustále šťastní, je téměř nulová. Ne všechno, o co se pokusíte, se vám podaří přesně podle vašich představ. Jen málo kdo, kdo je úspěšný v zaměstnání, je skutečně šťastný v osobním životě. Ve sporech se nenechte otrávit a stojte si za svým, pokud jste přesvědčeni, že máte pravdu. A pro případ sporu životními a pracovními partnery doporučuji jednoduché pravidlo 2 týdnů.
Pokud máte pocit, že na něčem, o čem právě diskutujete, za 14 dní nebude záležet, dejte s klidným svědomím za pravdu svému oponentovi. A závěrem, nezapomeňte na radostné prožitky. Život nejsou jen povinnosti. A nebojte se nikdy, ničeho, nikoho a už vůbec ne sebe sama. Přeji vám krásný den. Vaše magnificence, pane prorektore, spektabilis, paní děkanko, honorabilis, paní promotorko, vážené dámy a vážení pánové, milí absolventi. Dovolte mi, abych k vám přítomně promluvil jménem dnes promujících absolventů UTB FMK 2016. Dostalo se mi příležitosti vyslovit, co pro nás celé ty roky studia na této škole znamenaly a alespoň v krátkosti zhrnout toto životní období. Když řeknete Zlín, tak si asi každý jako první vybaví, je to ten Baťa. Ale když řeknete UTB, tak už hodně z vás ví, že je to Univerzita Tomáše Bati, kde jinde než ve Zlíně. Když řeknete FMK, tak to není jen fakulta multimediální komunikací, která je jednou z fakult Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně, ale je to velká rodina. Nebudu tu vyjmenovávat všechny ateliéry, které tato kreativní rodina má, a řeknu pár slov a jistě si každý z absolventů vybaví situace ze svých studijních let. Všichni, jak jsme tady, tak víme, že studium na této škole nám dalo hodně zážitků a zkušeností. Když se ohledneme zpět k přijímačkám, tak nyní zjistíme, jaká ta naše cesta studiem vlastně byla. Kolik jsme se toho naučili, kolik jsme si toho ze školy odnesli a co jsme jí za to dokázali dát. Každý z nás to má jistě hluboko v srdci a bude to mít ještě dlouho, Balina na to bude pořád vzpomínat. Teď řeknu jenom krátce o všem. Na této škole jsme prožili nespočet dlouhých bezesných nocí, čuměli do stropu při pádech editačních programů, někteří si svá díla tuškou v ruce téměř vyseděli a někteří se při své tvorbě mohli popálit či pořezat a jistě se také popálili nebo pořezali. Jiným se zase zlomila jehla nebo občas střihly vedla. A jiní cítili, že jejich první boty nebyly jak ty od Bati, ale nebojte, ty Baťovi první jistě nebyly taky nic moc. Dalším kreativcům jsme použití zničili, co oni pro nás pracně celé dny stavěli. A jiným zbyly oči pro pláč, když na vyvolané fotce vlastně nic nebylo. Někteří z nás museli opravit kolo 20krát, aby pak mohla vzniknout 1 5-minutová oprava kola. Občas jsme měli nějaký ten hlad při práci, občas nám bylo zima, občas někteří kolabovali, jiní je zachraňovali, anebo jsme všichni zachraňovali vše jen proto, aby jsme stihli deadline a klauzur, na kterých nám potom porota vesele řekla všechno špatně. Nezazlívejme jim to, díky nim jsme teď tady. Postupem času se však tyhle kopance vytrácely, a přístup k látce a tvorba uměleckých děl nabyla profesionálních podmínek a hodnot. Naučili jsme se důvěře, kolegiální práci a rozvinuli to, s čím jsme na tuhle školu přišli. Budeme se snažit prezentovat tuto školu v nejlepším světle a naší tvorbou jí dát to, co nám dala ona. Dalo by se vyjmenovat spousty situací a úskalí, kterými musel každý z nás projít, než se postavil sem na toto místo. Které je vlastně dalším krokem, protože v našem případě nikdy nic nekončí, ale pořád něco nového začíná. Tato úskalí jsme zvládli dost možná z jednoho velkého důvodu. Je to nadšení. Nadšení pro věc, kterou každý z nás dělá i přes spoustu nešvarů, má ji rád a ji dokonce miluje. Nadšení, které bylo a je nejenom ze strany studentů, ale také ze strany kantorů, kteří svojí ochotou a individuálním přístupem předávají cenné rady a krůček po krůčku nás v semestrech dostávají dál a dál. Tímto bych všem kantorům chtěl poděkovat za jejich ochotu, trpělivost, kritéria odevzdávaných prací a za laskavost, kterou nám v době studia projevovali. FMK nese pseudonym rodina proto, protože existuje pár jednoduchých otázek, na které máme jednoduchou odpověď. Kde jinde najdete pohromadě tolik kreativních lidí? Kde jinde najdete tak skvělé kantory, pro které nejste jen pouhým číslem? Kdo má takovou děkanku,
která se na vás vždycky na chodbě krásně usměje a ještě k tomu umí zahrát ve videoklipu na baskytaru. Kde jinde poznáte tak skvělé přátelé, kteří s vámi sdílí ideje a vy víte, že na tyto lidi nikdy nezapomenu. Kde je ta nejlepší menza na světě, kvůli které chodí studenti do školy v pátek? Odpovědi je zná jako facka, je to FMK UTV. Neméně velký dík patří také našim rodičům, kteří nás ve studiu podporovali, čímž spolu utvářeli naši osobnost a charakter. Rovněž děkujeme všem rodinným příslušníkům, všem přátelům a známým, kteří nám dodávali sílu, odvahu a životní optimismus. Děkuji vám všem za pozornost a absolventům ještě jedenkrát děkuji. Vysoká škola rozhodně není o vzdělání. To, co do života potřebuješ, teď tě ten život pak taky samozřejmě naučí. Já si osobně myslím, že třeba ty, i když nemáš vysokou školu, jsi stejně vzdělaný jako všichni na těch židličkách dole, nebo dokonce i ti na těch židličkách tady nahoře. Tak co já byl, tak mám takový drobný pokus. Tak řekni jen tak na mátko dvě zájmena. Kdo? Já? No vidíš, jak ti to jde. No, ty si neuvěřitelně šikovný, no, takže to ti prostě naučí život tady to všechno. Jo, podle mě všichni chodí na vysokou školu jenom proto, aby dostali koleje a tam měli zadarmo internet, mohli zažívat večírky, tahat si tam holky, chápeš? Počkej, já tě rozumím, takže tím chceš říct, že jako většinu toho, co se za ta léta naučili, tak stejně nakonec zapomenou, ale co jim zůstane, tak to jsou vlastně ti přátelé, ty večírky, ty ta škola tak je jako o tom, že ti takhle chce naznačit tu cestu do toho opravdového života, jako tak načal. Do opravdového života, toho opravdového života, jakože přijdu do práce, tam na tebe křičí šéf celý den, nebo přijdeš domů, na tebe křičí žena, začnou křičet děti na sebe, na ženu, pak křičí sousedi, co křičíme, chceš toho křiku uniknout, tak jim vezmeš nějakou sladkost, těm dětem schováš, to a ti malí slidilo, a to stejně vždycky najdou, a tak vezmu, takže si vezmeš jenom kostku, cukru, cucáš nebo v koutku, nebo tak to přijdeš, a tenhle opravdový život myslíš, že jo? Nebo takový pesimista, tak samozřejmě je nějaký rozdíl mezi tím, když člověk je na vysoké škole, nebo pak se dostane do toho opravdového života, tak třeba když já jsem byl na výšce, tak jsem si prostě holky tahal na koleje a každou středu jsme měli parádní večírky, no a teď no tak teď si tahám holky domů, díváme se na filmy na mé plazmové televizi, že zajdeme si spolu do mé výřivé vany, no a večírky máme v pondělí, ve středu, v pátek a v sobotu, to je docela dobrý. Aha, no takže vlastně jsme jenom potvrdili to, co jsi řekl, že si, no to, co už jsem já řekl, že si odnesou vlastně ty zážitky, že to pěkně. Ano, a to jim zůstane. Pak, když opustíte tu teplou náruč té školy a najdete si práci v oboru, ne, tak prostě si najdete nějakou normální práci. No dobře, i když si tu práci nenajdete, jo, tak vás určitě podrží rodiče. No, když vás nepodrží rodiče, tak můžete třeba něco moderovat. No. Tak já myslím, že jako odstrašující příklady jsme se teda snad osvědčili, takže to je asi fajn, splnili jsme svůj účel, tak se na nás prosím vás ještě jednou dobře podívejte, ano, já se ukážu i zezadu, jak nás máte pořád před očima. Prosím, tohle neděli, to už jsi i mně. Ano, no, je to tak, no, víš, taky jsou takový vyděšení, ale tak to bude dobře, jestli to bude motivovat, teďka až tady za chvilku vyhodí do vzduchu ty čepice, které vyhazovali už spousty absolventů před nimi, někteří z nich jsou ještě teď na pracáku, tak a odejdete těmito dveřmi do toho skutečného života, tak pokud si budete říkat, prosím, já se budu fakt snažit, neusnu na vavřínek, jenom prosím, ať nejsem jako Vojta Johaník nebo Pavel Vacek, ne, já půjdu a já budu pracovitý, pilný, já se budu snažit, abych se měl líp, abych dosáhl něčeho víc, budu lepší prostě, protože ne, ti to dva ne, tak mějte nás před očima a ať dosáhnete něčeho lepšího, k tomu vám teda my dva odstrašující příklady přejeme hodně štěstí. Dovolte, aby na závěr tohoto slavnostního zasedání ještě jednou poblahopřála pronovaným bakalářům měním dosažení jejich cíle a potřebení práci mnoho úspěchů. Současně si dovoluji poděkovat za účast a slavnostní projev jeho magnificenci, panu prorektoru, magistru Pavlu Krotilovi. Vaše magnificence, pane prorektore, spektátoris, paní děkanko, honorabiles, vážení přítomní,
prohlašuji slavnostní akt předávání diplomů za ukončený. Děkuji a všem přeji krásný den. Tam nikam nezahučel. Lidi s kotým stačí výbátečka. Čau. Jezdí to nějak moc rychle, tak nic to tak bude, jo. Dali bychom si kafičko. Jo. Jsou.
straně, kam jsme bydleli. Kde? Po té pravé straně, jak jsou takové baráky. A jo. Je to tady krásné. Sem půjde Verča na důchod, ano. Podívej na to. Teď to musí oddřít v Brně. No, no, musím nás ještě pivečka si dáme, já bych si dala 10, ano. Ty chceš 12 asi. Ano. Ty zatím beru nic, dobrý. Ty mě beznadějně a vidíš to, že jsem dobré obrátil. Ano, ano, ahoj, ahoj. Děkuji, že jsi přijel, doufám, že jsi tady viděla. Ano, líbilo moc, já jsem tady, skoro všechno jsem tady poznal. No. Akorát prvně jsem si myslel, že tady stával ten kotlas. A ne, on tady stál nebyl, jak tam byl ty na všechny na trávě. Trochu změna, ale všechno ostatní jsem tady viděl. Ty mě poznal. Super. Od domů mění až po Hanzelku mluvil. Tak, to jsi dobrý. Dávej na sebe pozor, prosím tě. Tokio. Provedu. A to byl ten Brazilec, co s ním mluví. Jo, to byl ten Brazilec, no. A že mluví tak anglicky, že jo? Jak se jmenuje? Ji. Taky dobrý. Ji. A co říkal brazilsky? Brazilsky neříkal nic anglicky. A co on tady dělá? Jako? On tady pracuje. On tady prostě je Brazilec a pracuje tady a dělá si tady peníze a pak cestuje. Tak se učí, u batě se učí dělat boty. Asi. Tak jo, tak takže jdeme. Se tak čau, ahoj. Já jsem tu městská policie. No, tak ty se tam nějak pomuchlali. On se jim jsou bolce, no. Mají takhle prosklený no. Kříž. Kde mají kříž? Nevím. Tak to mají vymyšlená. A tak celý ten kopek odpad zavězli postupně ty hlíbky. No. Takhle na všechny ty strany kolem dopadlo, to padalo samo dolů. Navezli zhruba aspoň tak půl metru, skoro metr hlíny jenom. Takže to je sklade. Tak zaplatíme hned. Ty si to asi naleješ, Milu, nechceš to z plechovky, víš? No, jo, jo. Tak zaťáčky dáme jednak. Šli z celý strany a do toho. Ano, tak je dobrá strana. Teď mi to skočí do klína, ne? Ne. Tak. Už abys tam měl čepicu, jak mám já tady. No. Tak, teď si můžeme čuknout. Tak čau. Tak, na zdraví. Tak čau. Tak na Verunku je dobře vede a my taky. Ještě taťka. A to je pivo jak křem teda. Tak to teda. To je Orlovna asi. Asi Orlovna. To je základní škola, mateřská škola.